Super. Tak jo, ahoj, krásné odpoledne. Ahoj, dobrý den. Zdravíme všechny, co jsou online, ty převážně. A samozřejmě zdravíme opět zase všechny i ze záznamu. A jsme rádi, že jste si na nás našli čas. Dnešní workshop bude opět o umělé inteligenci. A dnešní workshop je velmi speciální, protože nejenom, že se realizuje v rámci projektu NVIDIA Space for Talent, který je určen pro talentované středoškoláky, ale zároveň vlastně tento workshop tady organizujeme i se správou informačních technologií města Plzně, se Sitportem, který vlastně podporuje náš projekt pro technologie a projekty pro udržitelný rozvoj, kde zase opět motivujeme studenty k tomu, aby využívali technologie k tomu, k řešení výzev, které jsou okolo nás. A umělá inteligence rozhodně v tom hraje velkou roli. Další určitě poděkování i patří našim dalším partnerům, kteří podporují naše aktivity pro tyto projekty, jako je IMTECH, takže i IMTECHu velké díky. A celá událost je o to krásnější, protože se můžeme účastnit celostátní akce, která se jmenuje Týden pro digitální Česko, takže i jsme hrdými partnery této akce a jsme rádi, že můžeme být součástí celé této události a přispět i našim troškou tady do digitálního Česka. Takže to je na úvod pro všechny partnery a ten dnešní workshop, já se na něj sám osobně taky moc těším, protože když jsme to s Ondrou připravovali, tak jsme kladli důraz na to, abyste si odnesli opět nějaký přehled o umělé inteligenci, o oblastech, ale důraz skutečně na to, abychom pochopili základní principy umělé inteligence, tak abychom dokázali tvořit nové věci, nové produkty, abychom se nestali jenom zase dalšími uživateli nové úžasné technologie, která opravdu přináší obrovskou přidanou hodnotu, velmi zefektivňuje život ve firmách i v osobním životě, ale aby jsme se skutečně naučili tu technologii ovládnout a tvořit nová řešení, které můžou skutečně zase ještě ovlivnit náš život, posunout ho k lepšímu a zároveň nám zajistit to, že my budeme ty tvůrci těchto řešení a tím budeme udávat ten směr do budoucna. Takže na to se moc těším a těším se zase na spoustu inspirací, případně zase diskuze tady online účastníků. Takže tímto já bych předal slovo Ondrovi Tomáškovi, aby se pustil tady do svého workshopu. Já zatím díky, mějte se. Pardon, moje chyba. Ještě jednou děkuji Pavlovi za uvítání. Dneska to je takhle v online, protože jsem bohužel onemocněl, takže aspoň takhle. Dneska si budeme povídat o umělé inteligenci v podnikání. Jinak já jsem student na Západočeské univerzitě, zároveň jsem softwarový vývojář a s umělou inteligencí pracuji, takže ji implementuji do svých programů. A asi se do toho můžeme teda rovnou pustit, snad to stihneme celý, protože je to opravdu obsáhlý. Takže v obsahu se podíváme na umělou inteligenci, jak vlastně funguje, jaký jsou modely nejpoužívanější. Dále se podíváme na použití podnikání, což je vlastně to srdce tady té celé prezentace, kde rozebereme jednotlivé části, jako je marketing, automatizace a tak dále. A nakonec se podíváme na etiku a zákon, která je vlastně nejdůležitější, aby jsme z toho vyvázli bez problémů. Takže vlastně dneska vám neřeknu, jak funguje AI, jenom chápu, jak pracuje a jak ji využít v tom podnikání. Takže jakoby ve svých programech já neprogramuju vlastně ty sítě, se kterými se propojuje, ale programuju ji tak, že ji zužitku ve svých programech.
Takže vlastně dneska budu takový řidič auta, co ví, co dělá motor, a auto mě doveze z bodu A do bodu B. Takže trend roku 2022-2023. Kdo z vás nepoužívá AI? Když půjdete na menti.com nebo naskenujete tady ten QR kód, nebo na webu zadáte tady to číslo, tak se vám otevře web a byl bych rád, kdybyste mi tam napsali, na co všechno se dá využít, nebo na co všechno ho využíváte vy. Se podívat, co tam píšete, ještě vám to nechám otevřený, pardon. Tak pomalu se přesuneme. Jestli někdo ještě potřebuje vrátit se k tomu číslu, tak ho má tady nahoře, nebo tady je QR kód. Pojďte, zapojte se, nebojte se. GitHub Copilot, škola. Super. Super. A co ve škole přesně na toto používáte, jako na podvádění při testech, nebo když se učíte? To jsou zajímavé způsoby. Já třeba AI používám na research nějakých informací, nepoužívám to přímo na kopírování jedna ku jedný dat, protože to není úplně ta nejspolehlivější forma, obzvlášť když je ten jazykový model limitovaný daty do roku 2022 například. A umělá inteligence funguje na principu strojového učení. A strojové učení, jak známo jako machine learning, umožňuje počítačům se učit z jejich vlastních zkušeností. A tím, že vlastně vy nahrajete spoustu dat do toho trénovacího systému a ten trénuje, dívá se na různé vazby a jaká je možnost vlastně, jaké je možné východisko. Příklad strojového učení s textem je například, že zadáme data, že hruška je zelená a šišatá, nebo jablko je zelený a kulatý. Když je naše otázka, co je zelený a kulatý, tak co si myslíte, že bude odpověď programu? Zareagujte na Discordu, prosím. Tak kdo si myslel, že to je jablko, tak má částečně pravdu, jenom je možný, že prvotní výstupy, když ty programy spustíme úplně poprvé, bude hruška, protože ten program není úplně natrénovaný na 100%. Každopádně po nějakých dalších trénovacích datech a opakovaných trénování nám samozřejmě vyjde, že to je jablko. Příklad strojového učení z obrázky, to už je poměrně složitý na ten jakoby výpočet a na samotný naprogramování, ale například nahráme spoustu obrázků psů a koček, nadefinujeme a natrénujeme ten náš model a po natrénování mu třeba pošleme obrázek, aby identifikoval, co je na obrázku, jestli se třeba jedná o psa nebo kočku. Takhle vypadá umělá neuronová síť. Vlastně tady, jak jsou ty vstupní data, tak to si můžeme představit jako a psa, kde vlastně nahrajeme několik obrázků a ty se ve skryté vrstvě naučí se, natrénujou a výstupní vrstva je potom ta naše otázka a dostaneme výstup. Máme dva typy umělé inteligence. Je to narrow a general. Narrow je vlastně hrozně jednoduchá. Je natrénovaná jenom na specifický úkol, což je například Google Assistant, protože Google Assistant umí například jenom zeptat se ho,
vytvoř mi budík na 6 ráno, jo? Neumí prostě zpracovávat komplexní informace nebo nynější Siri. Potom General už jsou schopny chápat a vlastně přemýšlet jako člověk. V dnešní době už máme takhle pokročilý modely, jedná se o GPT modely. A co je vlastně GPT? GPT je Generative Pre-trained Transformer, což vám asi nic takhle neříká z toho názvu, jenom pro info jsem to sem hodil. A GPT-3 je pokročilý model umělé inteligence od společnosti OpenAI, který určitě všichni znáte. Začal být populární přibližně během minulého roku. A dokáže generovat vlastně lidsky podobné texty. Je dostupný teda na adrese chat.openai.com. A nebo můžete použít GPT-4, což je nejnovější vlastně forma od OpenAI, která je momentálně nejvýkonnější a nejpokročilejší, co jsem teda našel. A co je super, že lze ho kombinovat s textem i obrázky, nebo třeba Excelem. Můžete si ho zdarma vyzkoušet na adrese bing.com anebo placenou verzi na chat.openai.com. Tady mám takovej cheat sheet promptů. Vlastně buďte hodně specifický, co chcete, dejte mu kontext, protože on neví, o čem mluvíte. Pokud mu to vlastně jako specificky neřeknete. Limitujte, jak dlouho má být odpověď, třeba nechcete, aby generoval prostě 1000 slov, chcete, aby vám vygeneroval prostě ve 20 slovech nějaký vysvětlení. Specifikovat formát, specifikovat tón, jestli má být přátelský, formální, neformální. Zahrát si roleplay je taky například dobrý, třeba když si chcete vytvořit chatovacího kamaráda. A hlavně ho nemusíte, ten jazykový model, nemusíte ho zdravit, protože je to prostě jenom počítač a vy chcete z něho získat nějakou informaci. Tady mám příklad nějakého nefunkčního promptu, což je třeba ahoj, udělej schéma prezentace o Tesle do školy. Vlastně, co vám to řekne? Vypíše vám nějakou náhodnou prezentaci o Tesle, ale nevíte, jestli má být, jak má být moc specifická, jestli to má být pro univerzitu, pro základní školu, co má psát o té Tesle, jestli jako historii, nebo jak funguje ten automobil. Proto tady mám příklad funkčního promptu. Vytvoř schéma prezentace o Tesle. Prezentace obsahuje akademické prvky, takže logicky je to pro vysokou školu. Bude více odborná, takže na nějaký dost pravděpodobně technický předmět. A rozeber funkci elektromotoru, termodynamiku na vozidle Tesla Model 3. Jo, tady jsem přímo specifikoval, o jaký model Tesly se jedná, takže ten jazykový model si umí vyhledat ty informace o elektromotoru, který používá tahle konkrétní Tesla. A ještě jsem specifikoval limit té prezentace, že má být na 10 slajdů, aby mi nevytvořil prostě prezentaci na 20 slajdů, kterou já nechci, která je pro mě moc dlouhá. A přicházíme k použití v podnikání. Teďka kolik vás tu je? Jste tu 1, 2, 3, 4. Takže se rozdělíme. Můžeme se asi rozdělit, každý může jít sám za sebe, anebo se můžeme rozdělit do dvojic. Takže já poprosím, aby se například DragonBeast.cz s Christo Hexusem přesunuli do Blue Voiceu a Blokar a Onda teda 380, aby se přesunuli do Red Teamu. Ale ještě než se tam přesunete. Tady máme zadání naší týmové práce. Máme malý obchod s oblečením, který má problém s optimalizací inventáře. A vlastník obchodu, majitel, který to prodává, si stěžuje, že často zůstávají některé kusy na skladě neprodaný, což nikdo nechce. Jak vyřešíme tenhle ten problém? Pomocí umělé inteligence můžeme použít cokoliv, nemusíme používat zrovna jazykový model GPT. A klidně to může být i ve spektru půl roku. Nemusí to být jako, že to vyřešíme teď hned. Takže se prosím rozdělte, vidím, že jeden odpadl, takže já se k němu, já se k Dragon Beastovi připojím do Blue Teamu.
Takže se prosím přesuňte a poprosím Marka, aby nás sdílel do red chatu Jamboardy. Ještě jednou opakuju, prosím, přesuňte se do Blue týmu a Red týmu Plokar a Ondatra do Red týmu a Dragon Beast se mnou do Blue Voiceu. Jak se tam mám přemístit? A můžu tě tam přehodit já tě tam přehodím. Jo, dobré. Můžete mě tam prosím také přehodit. Tak co, kluci, už to máte udělaný? Palec nahoru. Super, tak jo. Tak jo, super. Takže jdu se podívat na váš Jamboard. Můžeme ti tady půjde otevřít. Půjdeme to otevřít, super. A co vás napadlo? Máte to na druhém šítu? Nemáte. Takže mi to povíte, nebo to máte napsané někde jinde? My jsme to mohli někam psát. No. Jo, do Jamboardu, který jsem říkal, že se pošle do Red Chatu, který tam byl. Ale tak můžete mi to říct. Co vás napadlo? Na pohodě. Nás napadlo si nějak vyhledat nějaký nový trendy, nebo zanalyzovat data našeho obchodu. Ještě něco? Jestli to, tak on byl taky můžem mluvit. Tak Ondra, povídej. Ondra se rozhodl nemluvit. Tak se přesuneme k tomu, co jsme vymysleli my společně. No, takže vymysleli jsme, že ideální by bylo předpovědět poptávku podle ročního období třeba. Když v zimě potřebujeme prodat bundy, tak by bylo ideální v zimě předpovědět tu poptávku, nebo na webu udělat třeba chatbota, který komunikuje se zákazníkem a umí se analyzovat ty data, který mu zákazník píše. Potom třeba skvělá optimalizovaná reklama, o který se vlastně budeme bavit za chvíli v marketingové sekci. A nebo anketu na web, která co vlastně preferují třeba za výrobky, jako je třeba tričko nebo košile. Super, tak jo. Přesuneme se teda na pokračování prezentace. Přímo v té podnikatelské sekci tady máme teda personalizaci. Co se dá personalizovat? Takže určitě interakce se zákazníkem, třeba pomocí toho chatbota, nebo analýza chování zákazníka a optimalizace, ta se může pohybovat například, když skenujeme web, kde zákazník kliká, nebo na základě toho, co si píše s tím chatbotem, a nebo třeba automatizace domácnosti, v kolik přijete domů, tak se vám třeba začne ohřívat topení a tak dále. Co se tady vlastně zlepší tímhle s tím? Uživatelská zkušenost, zákazník bude rád na tom webu, možná i u vás nakoupí radši nebo znovu, na základě toho, že jste to měli takhle připravený hezky. Další máme řízení rizik. Co je vlastně řízení rizik? Řízení rizik je proces identifikace problémů, jejich hodnocení, kontrolování, aby se dali opravit vlastně co nejrychleji v produkci, když se něco stane například. Takže cílem je minimalizovat negativní dopady a současně maximalizovat příležitosti například právě na tom trhu. Jak tady v té sekci využijeme umělou inteligenci? Třeba znova, jak jsme opakovali v té personalizaci, interakce zákazníka a chatbota, analýza chování zákazníka a jejich optimalizace a nebo automatizace například té domácnosti.
Vylepšení marketingových kampaní. Cílem marketingové kampaně je přilákat vlastně zákazníka na ten náš web nebo na ten náš servis, který nabízíme, anebo mu pouze ukázat potenciálnímu zákazníkovi, co nabízíme, což vlastně vidíte skoro všude. Coca-Cola například má všude svoje bannery například, i když přímo nechce ten produkt prodat, ale chce vám strkat tu jejich logo do obličeje, abyste si ho prostě všimli a třeba ho v budoucnu použili. Nebo teda koupili, v tom případě Coca-Coli. Tady v té sekci můžeme využít umělou inteligenci tak, že můžeme automatizovat obsah. Takže to jsou třeba skripty, které píšeme, copywriting v podstatě, který píšeme k produktům třeba, nebo si můžeme nechat generovat videa od umělé inteligence, která to už teďka umí. Můžete si naskenovat i svůj vlastní obličej a vlastně ho rozpohybovat, dát ho do videa a třeba to kombinovat s těma skriptama, které si necháte předepsat od umělé inteligence. Dále si můžete nasimulovat hlas, to si za chvíli zkusíme, to je zajímavá hračka. Můžete si dokonce nasimulovat i svůj hlas, když si ho předtrénujete pomocí nějakých dostupných vlastně modelů, který to umí trénovat. A nebo můžete například generovat fotky vlastně pro vaše marketingové kampaně, třeba na Instagram, na Facebook, Facebook reklamu a tak dále. Příkladem použitelných platform je například Ad Creative AI, kde tvoříte kreativní reklamy v tom smyslu, že tvoříte třeba ty příspěvky na Instagram, na placenou reklamu, nebo na Facebook. Dokáže to optimalizovat ten obrázek tak, aby vypadal ideálně pro vaše publikum. Vy mu v podstatě zadáte nějaký age range, věkovou vlastně kategorii vašich zákazníků, jak to má vypadat, co je ten produkt. Když je to třeba voňavka, tak tam, že jo, nebudete asi dávat nějaký jako super technologie, ale prostě budete tam chtít dát nějakou čistou osobu, která jde třeba na koncert v kvádru, když máte luxusní voňavku a tak dále. Dále jsou třeba 11labs.io, který budeme za chvíli používat společně. Je to text-to-speech. Vezmete nějaký text, vložíte ho do toho softwaru a můžete ho buď přehrát do vašeho hlasu, a který si natrénujete, anebo ho můžete dát do nějakého z předtrénovaných hlasů a umí to v podstatě jako skoro všechny jazyky, německy, anglicky, francouzsky a i česky samozřejmě. VNAO, což je marketingová strategie a plány, dokáže to sledovat třeba postup na vašem webu, jo, kde ty lidi klikají, analýza, jo. Vyhodí vám to strategie, plány, jak třeba předělat ten web, jak upravit ty vaše marketingové strategie, které zrovna používáte tak, aby to bylo ideální pro ty lidi, kteří to používají. Další třeba HeyGen, tvorba video obsahu s obličejem, těchhle vlastně jako servisů je hrozně moc, který můžete používat. Myslím si, že už jsou tady ty placený, ty zdarma už jsou jenom omezený nějak vteřinově, ale jako skvělá věc taky na vyzkoušení určitě. Nemusíte si generovat svůj vlastní obličej, ale můžete si vygenerovat nějaký náhodný obličej. A poslední mám Pictory AI, který jsem sám používal. A je to video obsah na základě textu, kde se sice nehýbe obličej, nehýbe se pusa, v podstatě tam ani nemusí být obličej, ale například vyprávíte nějakou hororovou story, hororový příběh a máte ho v textové podobě a na základě toho textu ta umělá inteligence dokáže vygenerovat a postahovat videa z internetu. Samozřejmě to jsou volně dostupné videa, je to normálně jako legální se zákonem, není tam žádný copyright. A dokáže to vytvořit pohyblý vlastně video, takže tam třeba říkáte v tom příběhu jdu po mrzajících schodech a na tom videu jsou třeba schody, po kterých jde člověk na půdě třeba v noci ve tmě s baterkou v ruce. Podíváme se ještě jednou na týmovou práci a potom si dáme krátkou pauzu. Nechám vám na tohle cca 10 minut, takže se zase rozdělíme do týmu. Už jsem někdo přibyl, takže se potom rozstřídíme.
Prvně vám vysvětlím, o co jde. Vytvoříte hlasovou reklamu na prodej sušenek, který se jmenují Sezamky, s použitím ChatGPT. Kdo z vás nemá účet na ChatGPT, na OpenAI vlastně, tak můžete použít ten chat, co je na Bingu, ten nepotřebuje registraci, můžete tam normálně se ho dotázat na otázky. A použití právě Eleven Labs, který vám vysvětlím za chvíli, jak funguje, jak ho používat, kde se taky nemusíte registrovat. A vytvoříte reklamu v českém jazyce. Cílová skupina, kterou chcete targetovat s tou reklamou, je 30 až 50 let. A je to fakt jenom krátký spot, protože je to omezený na písmenka v Eleven Labs. Takže bude to obsahovat moto, bude to obsahovat název toho brandu, takže Sezamky, a bude to trvat cca 6 vteřin. Tady jsem vám hodil malý tip, že ChatGPT nejenom, že vygeneruje ten text, ale vygeneruje vám i třeba strukturu toho, jak to udělat a tak dále. A to si určitě poradíte sami. Když se podíváte na to elevenlabs.io, tak se vám dost pravděpodobně otevře stránka, kde uvidíte takovouhle tabulku. Tady v těch horních tlačítek, textů, jazyků si nevšímejte. Vás to zajímá, je tady, tady to textový pole, kde zadáte ten váš text v českém jazyce. Tady, kde je to jméno, tak si vyberete z drop-down menu, koho chcete, jaký chcete hlas, jestli chcete holku, kluka a tak dále. A jenom pomocí tlačítka play, tak si to můžete přehrát zpátky. Potom na konci je tady tlačítko na stažení. Doufám, že to bude fungovat, protože jsem občas měl s tím problémy. Kdyby ne, tak když tak zastreamujete, nebo aspoň pošlete text, co jste vytvořili, a můžeme si to tady společně poslechnout. Jenom dávejte si pozor na to, že máte omezený počet zdarma volání bez té registrace, takže tam zadejte pouze tu finální verzi, kterou si chcete nechat přehrát. Takže se rozdělíme do týmu. Po dvou lidech bych to asi udělal. Zase může jít Plokar s Ondatrou, klasicky. Plíce 13 může jít s Karlem a Dragon Beast CZ může jít zase se mnou. Takže se nějak rozdělte do těch Blue Team, Red Team, Green Team. Zase Plokar může jít do Red Teamu, kde byl. Myslím, že byl v Red Teamu. Nechci kecat. My půjdeme zpátky zase do Blue Teamu a do Green Chatu se prosím přesune Karel z Plíce 13. A za 10 minut se tady sejdeme. Cože? 13 tam zase, prosím. No, to je jasný. Děkuju. Ne. Mohl bych poprosit přesunout. Jo, já už si můžu přesouvat asi. Ne. Tak. Jsme tady všichni, úspěšně jsme dokončili generování. Viděl jsem, že v Green Chatu je vytvořená jedna reklama, má 5 vteřin, super. V Red Teamu, kde jsme byli my, kde jsem byl já teda, s Dragon Beastem, tak jsme vytvořili reklamu na 9 vteřin. A klukům z Blue Chatu, jestli poprosím, aby poslali tu staženou verzi do toho Blue Chatu, prosím. Vlastně no, není problém, já bych tam jenom potřeboval přístup, já to tam teďka nevidím, tak jestli. Počkej, co nevidíš? No nevidím ten Blue Chat, no nevidím. Já vidím jenom Red. A už vidím Blue, já jsem taky viděl Red, ano, ano. Jo, takhle, dobrý. No já pořád ten Blue Team nevidím. Ty už ho vidíš? Jo, děkuju. Okay.
Zkouším to nahrát, píše mi to, že se něco pokazilo, že to nejde nahrát, ale na počítači to stažený mám. A má ten soubor nějaký kilobajty nebo má 0 kilobajtů? Mrknu se na to. Já mám když tak, taky to, já to můžu poslat. Tak. Má to přesně 0 kilobajtů. Tak to je zrovna ta poškozená verze, jak jsem zmiňoval, bohužel. Ajajaj. Má to kolega? Má to kolega, je to tam. Tak jo, super. Já nevím, Marku, jestli to bude slyšet, když to tady pustím. Nebo jestli to můžeš pustit ty. Tak to samozřejmě pust, modrý tým. Solenky v ústech tančí, radost srdce nám ozáří. V každém soustu smích se zraje, veselý na jazyku vzplane. Super, let's go. Takže použili jste ChatGPT nebo na Bingu? ChatGPT, super, ok. Nice, super. Jak se vám líbilo pracovat s Eleven Labs? Hodilo by se to znám dřív. Znám, že... OK. Pane Šelka do prezentací nějaký to... Tak jo, červený tým, Marku, prosím. Křup, křup, jsem sušenka k nakousnutí. Ochutnej mě v obchodě, nebo venku. Sezamky, pro lepší den. Super. A zelený tým, prosím. Sezamka. Křupavá radost v každém kousku. Otevřete si chutě s námi. Super, super. Co jste použili, zelený tým? ChatGPT nebo Bing? Klasický ChatGPT, OK. My jsme v Red Teamu používali kombinaci ChatGPT a Bingu. Jen tak pro informaci. Super, tak jo, dáme si teďka chvilku pauzičku, dáme si takových 5 minutek, takže v 16.03 se tady zase společně sejdeme. OK, souhlasíte? Palce nahoru. Jsme tady všichni. Doufám, že jo, pokračujeme na jednu z těch hlavních částí. A to je automatizace procesů, vlastně to, kam směřuje vlastně to celý AI v dnešním světě, je automatizace. A máme automatizace v různých odvětvích a pár jsem jich sem vypsal. Takže máme například automatizaci výroby. Můžeme ji použít například na automatizovanou linku pro výrobu automobilů, nebo můžeme zautomatizovat třeba výrobu kšiltovek nebo potisků na trička. Dneska už takové linky samozřejmě fungují. Teď je otázka, kdo najde nejlepší třeba řešení nebo nejlepší využití. Ale výroba je jedna z těch hlavních částí, která se inovuje. Dále máme automatizaci obchodních procesů, takže pod tím si můžeme představit například proces zpracování objednávek. Přijde nám objednávka na třeba e-shopu, někdo si chce koupit bundu, udělá se nějaká automatická fakturace například, odešle se to tomu zákazníkovi, nám se to zapíše do systému, pošle se to do systému, kde balí, pošle se to automaticky do systému, třeba zásilkovny, která posílá tu zásilku a tak dále. Potom jedno z hlavních automatizace IT. IT oddělení jsou ve firmách vlastně, dalo by se říct, srdce té společnosti, protože jak všechno běží v podstatě na počítačích, tak všechno stojí na ITácích. A dá se ta práce samozřejmě zjednodušit. Sám jsem měl tu možnost vlastně pracovat v oddělení, kde se zrovna digitalizovalo, což znamená, že se převádělo všechno do digitální formy a chodilo nám spousta tiketů, což jsou v podstatě žádosti od zaměstnanců, který třeba dělají nějakou práci, třeba zrovna dělají na té výrobní lince a nejsou prostě ajťáci nebo neví, jak úplně zacházet s počítačem.
Takže chodili různý tikety na žádosti do nějakých souborů a tak dále. O žádosti reset hesla na Microsoft účet, protože ho prostě někdo třeba zapomene. Takže tohle všechno se dá samozřejmě automatizovat. Potom je třeba problém, když přijde někdo novej do firmy, tak se musí vytvořit nový Microsoft účet, musí se vytvořit spousta věcí. Tohle všechno se dá prostě automatizovat pomocí třeba i umělé inteligence. Potom automatizace v HR. HR neboli Human Resources je náborové oddělení, nebo oddělení, které vlastně pracuje s lidmi. Nemusí to být jenom s lidmi, kteří chtějí pracovat ve firmě, ale i se stávajícíma zaměstnancema. A může to být třeba analýza životopisů. Přijde vám, já nevím, plásnu jako blbost v podstatě, ale přijde vám 2000 životopisů a potřebujete nějak protřídit, prostě nebudete je číst manuálně. Všech těch 2000 dost pravděpodobně nikdo nechce číst 2000 dokumentů, že jo. Takže nějaká automatická analýza dokumentů na základě vyhodnocování něčeho, jo. Já hledám někoho, kdo má zkušenosti třeba v programovacím jazyce C#, a tak si prostě nechám vyfiltrovat jenom životopisy, které obsahujou zkušenosti uživatele s programovacím jazykem C# a tak dále. Dále se dá automatizovat třeba účetnictví. Můžeme sledovat výdaje, příjmy, můžeme předpovídat, jaký bude zrovna třeba období za půl roku na základě analýzy trhu. Nebo můžeme si nechat třeba vygenerovat reporty o to, co firma zrovna utratila, nebo co zakoupila, na čem mohla ušetřit a tak dále. A samozřejmě automatizace fakturací, které se vlastně spojují s tím, co jsem zmiňoval už dříve. Třeba když vám přijde ta objednávka, vytvoří se faktura pro zákazníka a tak dále, nebo se vytváří přímo fakturace pro specifický zákazníky, což je ta forma, kde by se to dalo využít mnohem víc. Tady to všechno se dá spojit v jedno. Nemusíte umět vlastně ani programovat, už proto existují platformy, které propojí takhle různé umělé inteligence v jednu. Jedním příkladem je třeba make.com. To, že nemusíte umět programovat, je velký plus. Stejně vám to dost pravděpodobně bude dělat ajťák ve vaší firmě, nebo pokud jste začínající firma, tak si to uděláte sami. Jak to funguje? V podstatě mám tady zrovna příklad, který jsem vzal screenshot z jejich stránky, kde je to vlastně jako polopatě vysvětlený. Třeba zákazník vyplní nějaký formulář a na základě toho formuláře vyplněného chcete, aby se staly nějaké události. Takže tady je například, že pošlete notifikaci týmu, může to být IT oddělení, který bude dál třeba zpracovat, nebo HR oddělení, který bude zpracovávat ty formuláře k něčemu. Vytvoříte záznam do databáze. Do databáze můžete jen tak úplně zapisovat, takže si jako na Google vyťukáte zapsat do databáze, ale je to nějaký příkaz třeba napojení na nějakou online Google databázi. A nebo můžete třeba poslat e-mail třeba šéfovi nebo něco takového. Tady máme zase menty. Když si naskenujete zase QR kód nebo přepíšete číslo, je to úplně to stejné číslo, které jste používali na začátku, takže můžete použít to stejné číslo, který jste už skenovali. A je tam druhý slide. A ještě jsem promítnu zadání. Vymyslete příklad automatizace v podnikání, který zde nebyl zmíněný. Takže já jsem zmiňoval v tom IT třeba ta automatizace těch tiketů a tak dále. Nebo v HR jsem zmiňoval tu automatizaci skenování životopisů. Co vás napadá, kde by se to ještě mohlo automatizovat třeba? Takže ještě jednou menty.com, když si otevřete a tam zadáte tady to číslo 8784-4340, tak se vám otevře web, kde můžete zadat vaši odpověď na tady tu otázku.
Nechám vám ještě chviličku. Aha, ono se to dává do toho prvního slajdu. Aha, OK. OK, to jsem nevěděl, super. Taky zjišťuju dneska nový. Present? Jo. OK. Ono se to vypisuje do toho prvního, nevadí. OK, výkon zaměstnanců. Super, to je v podstatě jako důležitý, když máme třeba firmu, která má 2000 zaměstnanců. Snadnější práce, OK. Takže třeba nějaká automatizace nějakých programů nebo programů třeba k těm výrobním linkám. Výpočet mzdy, super. Firmy teda používají dost často nějaké tabulkové výplaty, takže výpočet mzdy spíš asi v těch menších firmách, ale určitě, určitě. Výpočet důchodu, ano, ano. Na to jsou taky určitě nějaký předdělaný procenta, který se zase musí člověk řídit, ale určitě. Predikce čeho? Nějakých jako zákazníků nebo zaměstnanců? I počet odpracovaných hodin. OK, OK. To je taky dobrá věc. Taky jsem měl zkušenost s takovým programem, který pomocí AI vypočítával odpracované hodiny. Vlastně, který mi to měl počítat do jakoby summary na konci měsíce. Měl mi spočítat přes časy, pauzy a normální hodiny. Moc dobře to nefungovalo, ale nějak jsem se v tom jako víc nehrabal. Super, tak jo, super. Jsem rád, že jste se takhle všichni zapojili. A jdeme do třetí části, do etiky a zákonu, což je vlastně jedna z nejdůležitějších jako forem, na který musíme myslet, když používáme tu umělou inteligenci, obzvlášť, když ji používáme třeba ve firmě. Je klíčová pro spravedlivý a transparentní bezpečný využívání téhle technologie a hlavně se chceme vyhnout problémům. Nechceme, aby ve firmě, kde pracuje 1000 lidí, se něco nemilýho stalo, třeba z GDPR, a přišla nám pokuta na 500 000, že jsme něco prostě porušili. Takže třeba v té etice je důležité respektovat spravedlnost, soukromí a bezpečnost. Samozřejmě je to jako jenom etika, záleží, kdo se tím chce řídit. Já bych tím doporučoval se řídit, protože na tom potom stojí názor těch lidí na třeba tu firmu nebo názor na vás, což je v podnikání důležitá věc. A z té strany zákona, tak jsou samozřejmě ty podobné věci, co jsou v etice, ale diskriminace a právo. Diskriminace si můžeme představit třeba, děláme nějakou reklamu na zákazníka, nemůžeme tam prostě hodit diskriminaci na něco, jo? Třeba, že naše oblečení je pro tuhle a tuhle rasu. Nemůžeme to tak úplně jako udělat. Když třeba si to necháváme vygenerovat obličej a hlas podle umělé inteligence, z toho by byl ale samozřejmě problém i z jiných částí, než s tím, že jsme použili AI. Kde najdu zákony o AI? Vlastně sám, jako nevím, nenašel jsem, neexistuje žádný jako jednotný zdroj. Můžete hledat na Google samozřejmě, anebo si najít web se zákony daný země a čistě jenom hledat v těch nekonečných dokumentech. Samozřejmě jsou nějaký online vyhledávače v těch dokumentech, takže se... Přidal jsem sem ještě, co si můžete vyzkoušet doma, protože už se chýlíme ke... mojí prezentace. Můžete si vyzkoušet vytvořit LinkedIn účet. Co je LinkedIn? LinkedIn je další sociální síť vlastně ve vašem telefonu, ale není to nějaký Instagram nebo Facebook.
Je to sociální síť k propojení a komunikaci, třeba s podniky, se zaměstnavateli nebo vaši přáteli, kteří někde pracují, sdílí tam svoje zkušenosti. Můžete si tam nahrát, kde jste pracovali, jaké jsou vaše třeba certifikace a tak dále. A samozřejmě s těma lidma potom můžete budovat vztah. Co určitě nedělat, je nechat si vygenerovat prostě celý obsah, že napiš mi tady popisek na LinkedIn a skopírovat ho tam jedna ku jedný. Ale optimální je pokládat otázky typu, který vám prostě pomůžou si to postavit. Takže jak mohu vystihnout svou pracovní historii tak, aby byla pro ostatní atraktivní a ne formou vypiš mi tady popisek na LinkedIn z mojí historie. Nebo například, jak bys napsal moje silné stránky, umím programovat a tak dále a čistě jenom se inspirovat z toho, co napsal. Jak jsem říkal, nechat se vygenerovat třeba jenom určitý části a pospojovat to. Tady mám příklad, jak jsem to třeba, nemám takhle úplně napsaný svůj LinkedIn já, ale dal jsem sem příklad, jak to udělat. Napsal jsem to hodně jako stručně, aby to bylo krátké, aby to nebylo dlouhý. Samozřejmě vy ten váš prompt udělejte obsáhlejší a zahrňte tam víc termínů, víc, jak to chcete mít limitovaný a tak dále. Takže jsem se ho zeptal, ať vytvoří popisek na LinkedIn. Jsem programátor a jsem týmový hráč, takových dvě základní údaje. On mi vytvořil nějaký prompt, jak tady můžete vidět, teda odpověď, která je na cca 5 řádků a není prostě ve formátu, kterou bych si chtěl skopírovat strolové, jo. Chtěl bych si tam třeba nějaký emojis. Hodně lidí nepoužívá emojis na LinkedInu, já je tam třeba používám. Takže mi to napsal prostě takhle jednotlivě strukturovaně, ale já si z toho chci vzít třeba jenom nějaký části. Chci se jenom inspirovat. Takže chci se inspirovat, jsem vášní programátor, očekávání výzvy zní prostě dobře, chci to tam mít super. Svět technologie, jo, to zní taky dobře, jsem prostě člověk, který se pohybuje v technologiích, v počítačích, jsem programátor. Specializuji se na můj obor, takže já nevím, specializuji se na datovou analytiku a jsem připravený spolupracovat, protože jsem týmový hráč, zní to líp. Samozřejmě jsem otevřen novým příležitostem, to je asi každý. Takže ve finále by to mohlo vypadat asi nějak takhle, když to poskládám. Jsem vášnivý programátor, který se nebojí výzev, kolem technologií se točím celý svůj život, včetně posledních 5 let, které jsem strávil na univerzitě, to jsem si tam přidal sám. Má specializace v datové analytice a jsem otevřený práci v tomto odvětví. Jo? Takže jsem v podstatě zkrátil tady ten ultradlouhý text, nudný v podstatě, do nějakého formátu, který se mně líbí. Teď je otázka, jestli to bude nudný pro ostatní, pro mě je to takhle v pořádku. Takže tím jsme u konce. Já vám děkuju za pozornost, děkuju, že jste tady byli. Připojil jsem vás nakonec docela dost. Díky, že jste hráli společně hry a že jste hlasovali na menty. A jestli máte nějaké otázky teďka, tak je na mě můžete chrlit nebo psát někam do chatu. Do například, Marku, do jakého chatu můžou psát otázky? Lobby chat? Jakýkoliv chat, tak třeba ten lobby chat, který je tady nad tím voice channelem. Samozřejmě. To by byla ta lepší forma. Dobrý den, mohla bych se zeptat? Dobrý den, jistě. Já bych chtěla vědět, jak třeba žáci ve třídě jsou schopni vytvořit nějakou seminární práci, která bude i ozdrojovaná. Tak, samozřejmě je to možný. Je důležitý specifikovat, že chcete ty zdroje rovnou, ne se ho zeptat až na konci toho chatbota, ty umělé inteligence, protože on vám zpětně, dost pravděpodobně, sám jsem to zkoušel, nedá ty zdroje. Takže říct hned v začátku, chci tohle a tohle a chci rovnou k tomu říct, jaký jsou zdroje, jaký si použil ty zdroje. Teď je samozřejmě nejlepší použít tu nejnovější verzi, kterou jsem zmiňoval, tu GPT-4, kterou najdete třeba na bing.com, která dokáže i hledat po internetu a ty zdroje vám vyhazuje automaticky, ani se na ně nemusíte ptát.
ta starší verze GPT-3, která je na tom chat.openai.com, která je zdarma taky, tak má omezený data do roku 2022. A je dost možný, že ty data za prvé budou nerelevantní a za druhé, že ty odkazy taky nebudou úplně jako spolehlivý. Ale samozřejmě je to možný takhle udělat, napsat. Děkuji. Jistě. Tak má ještě někdo nějaký dotaz ohledně umělé inteligence? Jestli není zatím dotaz, tak klidně bych tam řekl nějaký jako na závěr, jestli. Tak já vám ještě jednou děkuju, že jste tady byli a můžeme se teda rozloučit. Tak. Já ještě do toho. Ahoj. Jestli můžu ještě taky, Ondro, díky moc. Jenom na závěr teda zprávu, že to, co jste tady viděli, krásně jste si to vyzkoušeli. Velmi zajímavý výstupy jste dokázali produkovat. Tak z mého pohledu je hodně důležitý si opravdu s těma nástrojima hrát a poznávat jejich možnosti. A v okamžiku, kdy budete přemýšlet, jak je začlenit třeba do nějakých procesů, tak abyste dovršili tu automatizaci, kterou Ondra zmiňoval, tak je důležitý přemýšlet o tom, že skutečně můžeme udělat velmi rychlý prototyp s využitím těchto nástrojů, které jsou aktuálně k dispozici. Ale měli bychom zároveň přemýšlet o tom, jak zajistit plnou kontrolu nad tím řešením, který vytvářím. A potom skutečně existuje spoustu základních komponent open source, to znamená, že ty zdroje se dají využít otevřeně, který můžu potom do toho vlastního řešení zapracovávat a můžu mít celé to řešení pod kontrolou. Takže rychlý prototyp je super udělat s těma nástrojima, které jsou k dispozici v dnešní době, abychom si vyzkoušeli, že to všechno funguje. A pokud zjistíme, že to našemu biznesu, našemu podnikání přináší přidanou hodnotu, tak bychom měli přemýšlet, jak celé to řešení dostat co nejvíc pod svoji kontrolu, a to znamená začít stavět z těch nejzákladnějších stavebních kamenů a těch zdrojů tady k dispozici. Určitě doporučuji, tady na Discordu najdete základní informace ještě od Honzy Švece, který měl první přednášku o technologii a umělé inteligenci, kde je sada materiálu, který můžete zase využít a jsou tam velmi kvalitní odkazy přesně na ty zdroje, které se dají využít možná trošku jako technologičtěji náročněji, ale určitě najdete spoustu nadšených vývojářů, kteří využívají umělou inteligenci a pomůžou vám s tím řešením. Takže to je jenom takové doporučení. Hrajte si, poznávejte a přemýšlejte o tom, jak i stavit to řešení nezávisle. To je můj dodatek takový k tomu workshopu. Takže Ondro, ještě jednou díky taky. Vám všem díky za účast a vám všem, co nás sledujete z onlineu, tak klidně pište dotazy. Jsme tady pro vás na Space, tady NVAS Spaceu, Discordu. Díky. Mějte se, ahoj.